jsem Kate a vítám tě u mého dalšího cvičícího videa a dneska to bude workout zaměřený na zadek. Tak jdeme na to. Workout bude mít 10 minut a teď už jdeme teda na to cvičení. Tak, zapnu čas a jdeme. První cvik bude takhle jednoduchý, půjdeme nahoru dolů. Když tak, pokud máte gumičky, klidně použijte gumičky, takhle tady gumičky a ucítíte, že to bude ještě víc masakr. Teď to bude taky masakr, ale tam s gumičkama ještě větší. A pokud gumičky nemáte, kupte si je, pokud chcete těžší workout. To je rád. Tak, máme půl minutku za sebou. A musím říct, že cvičení na spodní část těla je lepší v tom, že vám můžu mluvit. Před chvilkou jsem natočila cvičení na břicho. Nevím, který vyjde dřív. To sami uvidíte a u břicha je blbý to, že tam prostě nejde mluvit, protože to prostě nejde. Tak jdeme ještě chvilku nahoru. Už můžete začít cítit zadeček. Tak nahoru a jdeme dovnitř a ven. Když jdete dovnitř, zamášněte si nohy jakoby k sobě. Tak a můžete cítit i vnitřní část stehen, zadeček, všechno. Tak. Zadek, možná trochu stehna, hlavně vnitřní stranu stehen, což je dobře. Každopádně jsou za námi 2 minuty, takže pojďte, to zvládnete. Tak ještě chvilinku. A uděláme to ještě těžší, půjdeme na špičky a dolů a nahoru. Tak teď zadek asi cítíte. Pokud jste předtím necítili, tak teď začnete. Ale musíme dělat každým cvikem, to bude těžší. Takže nejdřív začneme na celý, teď jdeme na špičky. A hádejte, co bude další cvik. Jo? Myslíte si to správně? A kdo neví, uvidí za chvíli. Tak snažte se opravdu být na špičkách. Každopádně pokud je to těžký, jděte na celý. Chodidla, hlavně pokračujte a hlavně vydržte. Nejdůležitější je dojet do cíle. Jo? Takže pokud teď je to těžký, budete cvičit třeba měsíc, tak na začátku vidíte, že to bude fakt těžký. Na konci měsíce už to může být třeba lehký, hodně lehký. Tak, jdeme do měřele. Ano, typli jste si správně, že to bude tenhle cvik. A teď už to je cítit. Možná, že někteří z vás to radši neřekli sobě další cvik, protože jste to nechtěli přivolat. Ale jo, je to tenhle. Takže pojďte. Takže zvedneme špičky a jdeme na paty. Jinak 10 minut budeme teď ležet na zádech. Každopádně to, že budeme ležet, neznamená, že spíme, že odpočíváme, my makáme. Nemakáme tady na horní část těla, makáme na zadeček hlavně, trochu na stehna, protože teď momentálně cítím vnitřní stranu stehen a tady takhle zadeček. Takže pojďte, 10 minut. Berte to pozitivně. Ležíme, což je dobrý, ne? Sice cvičíme, ale ležíme. Takže je to takový lehčí workout. I když teď nevím, jestli bych ho nazval zrovna lehčím. No, uvidíme,
jak se budeme cítit na konci. Každopádně po tomhle cviku už budeme mít půlku za námi. Ale musím říct, že teď začínám cítit hodně. Hodně vnitřní stranu stehen. Takže to není jenom na zadek, ale i na vnitřní stranu stehen. Tak je, já zapomněla, měníme dovnitř a ven. Tohle nebyl dobrý nápad. Tohle nebyl dobrý nápad, že jo? Já si myslím, že tohle nebylo. Ale my to zvládneme. My chceme hezký zadečky. Ty jo, ale tohle... Tohle nemám slov. Teď cítím spodní část těla. Jakože fakt. A to nám ještě zbývají po tomhle cviku 4 minuty. 4 minuty. Hlavně dýcháme. Jsem se nadechla, takže hlavně dýcháme. Tak, poslední. Dáme nohy jakoby z podložky. Půjdeme dolů a otevřeme nožky. Nevím, jak bych to nazvala. Tenhle cvik vypadá trochu divně. Každopádně je můj oblíbený. A hlavně při něm cítíte zadek a taky takhle tady. A jako co si myslím já, tak můj osobní názor je ten, že při cvičení málo kdo vypadá hezky nebo nějak jako vábivě, takže pokud se teď připadáte divně, v pořádku, nikdo vás nevidí, to vy vidíte mě a pokračujeme. Tak ještě jednou. Tak, nožky k sobě a půjdeme ven, ven, dovnitř, dovnitř, ven, ven, dovnitř, dovnitř. Tak, teraz ten cvik bych řekla, že je trochu odpočinkovější. Není to nic jako lehkýho, ale je trochu lehčí. Jinak snažte se, abyste sebou tady moc nehoupali, protože cvičíme tady, ne bříško. Tak, a jdeme ven a dovnitř. Ještě chvilku a pak přijde asi to nejhorší a to se říká, že má být nejlepší na závěr. Tak, nejhorší, zvedneme nohu a jdeme pouze jednou nohou. Takže teď zatněte zuby a přežijte minutu na jednu a minutu na druhou. Tak, jdeme nahoru dolů. Tak ještě 40, půl minutky ještě, takže to zvládneme. Tak jdeme nahoru dolů, šup šup, vlastně nepospícháme. Jdeme krásně normální rychlostí, ani pomalu, ani rychle. Tak, ještě tak pokud můžete, držte, ale držení je podle mě horší. Takže ještě odejdeme pár vteřin a posledních pět budeme držet. Tak držíme. 5, 4, 3, 2, 1. Vyměníme nohu a jedeme nahoru dolů. Zítra si myslím, že většina z vás, i já teda, zadeček budeme cítit. A vycházet schody bych teda zítra nechtěla, ale i to mě asi čeká. Schody v metru. Super, těším se. Tak, ještě půl minuta a budeme u konce. Opět rychleji 10 minut. Tak, nahoru dolů. Tak, ještě 15 sekund a budeme držet.
a pak bude mít hotovo. Ještě jeden, držíme, 5, 4, 3, 2, 1, položíme nohu a držíme ještě 10 vteřin nahoře, pořádně nahoru, 5, 4, 3, 2, 1, položíme. Hop. Tak já doufám, že se vám workout líbil, pokud jo, tak tam hoďte ten like, protože věřím, že cítíte zadek, cítíte stehna, takže jestli to budete cítit zítra, tak hodně štěstí ve vycházení schodů. Nezapomeňte tam teda hodit ten like, napsat dolů nějaký komentář, jak se vám workout líbil, jestli cítíte nohy, jestli to byl náročný, cokoliv, co vás napadne. Mám seznam videí za cvičení skatey, kde jsou další videa, takže se na ně určitě mrkněte, pokud ještě chcete cvičit dál dneska nebo kdykoliv jindy, a uvidíme se u dalšího videa. Tak ahoj!